Takže ahoj, já jsem Jako, vítám vás u dnešního videa. Dnes tu máme opět sérii hashtag MemeTanky. Jsem tu opět s mým kolegou Firstem, ať tě zdravím Firste. Ahoj všichni. Dnes jsme to my dva, protože řeknu vám dva důvody, proč jsme tu dnes já a First. První důvod je ten, že Jara je stále pryč, to znamená, že opět video v naší režii. A druhý důvod je ten, že Jara nemá na svém mainu ani reroll, pokud se nepletu, nemá Titán, a tím pádem je to taková win-win situace, že uděláme, smeteme dvě mouchy jednou ranou, jak se říká. Takže dnes si představíme v této sérii Titána. Jak bych ho zařadil? Ten tank se dal získat na podzim minulého roku v halloweenském eventu. Je to něco podobného jako například Likang, který se dal získat v tom eventu v roce 2019. Anihilátor všem známý asi v roce 2020 a právě Titán v roce 2021. Myslím si, že ten Titán je tady z těch třech tanků nejméně hraný, že ho má nejméně lidí, prakticky na publiku nepotkávám a jenom zřídka se mi stane, že by ho potkal, jo. Nemyslím si, že je to nějak častý tank. Odpovídá to tomu i prostě to, kolikrát ho potkám na publiku, protože ho prakticky nepotkávám. To znamená, že podle mého úsudku i v té době, kdy jsem ho kupoval, tak ho prakticky nikdo nehrál. Občas se objevil na publiku, ale řekl bych, že ho spousta lidí nemá. Já ho u sebe mám, ale teď jsem ho samozřejmě jako neměl do nějakou chvilku, takže jsem se nesloknul tady k panu Firstovi. Vidíme tady jako nejbohatšího Čecha samozřejmě ve World of Tanks Blitz, takže se můžete pokochat tady těma čísličkama, ale to už nebudeme řešit, tak půjdeme hezky na video. Jak jsem říkal, představil jsem vám tady toho Titána a nyní se podíváme do Blitz Hangáru, kde vám podrobněji řeknu statistiky o tom tančíku. Takže nyní se podíváme tady do Blitz Hangáru a začneme HPčkama, kde on má v základu 15 HPček, pokud se nepletu, tak i s tím bez toho vybavení na ty HPčka, protože tam máme armor. Takže 15 HPček a nyní se podíváme na palebnou sílu. Vidíme, že má 2100 DPM, což není úplně špatný. Myslím si, že na tier 7 heavinu je to docela slušný DPM. Takže za mě asi v pohodě. 180 pen na APčku, na goldu se vám ukážu potom ještě ve hře. Můžeme si ukázat teda i nyní jako statistiky na tom goldu. Vidíme, že má 17 DPM na goldu, což je taková nerelevantní statistika, protože jako DPM na goldu, jako na goldu čistě goldy střílet nebudete a na hečku to je ještě méně relevantní, protože jako kdo by střílil tu hečka, ale jenom pro informaci máte to tady, takže to je pro vás. Vidíme, že na CR-ku má 250 mm penet, což už není vůbec špatný, to si myslím, že je dost slušný na tier 7, takže si myslím, že by neměl mít problém s nějakýma osmičkama, osmičkovýma heavinama probít, protože těch 250 penet je úplně dostačujících. Když se podíváme na ty hečka, úplně velká pen tam není, ale nějaký jako lighty šeskový, sedmičkový, nějakýho štajra, takovýhle věci, to špice, to bohatě stačí, takže ty hečka jsou použitelný, 380 alfa, není to úplně moc, ale dá se s tím pracovat, je to klasická 105 mm. Takže toť dělu, až podíváme se ještě na gun handling, který není úplně ideální. Jak bych řekl, no ten gun handling je takový jako průměrný, prostě je to, odpovídá to tomu dělu 105 mm ráže, což je taková středně velká ráže, jak bych řekl, prostě zkrátka to dělo není úplně nejpřesnější, nicméně je to podobné dělo jako má třeba Leve nebo Tiger 2 o tier vyšší a tam to dělo je velmi přesný, jo. Celkově je to Němec, to dělo je dost přesný, funguje velmi dobře, takže s tím nějak nemám problém, teď se můžete podívat na ty statistiky toho děla, který špatný nejsou, jo. Ten máte jako disperze děla není úplně ideální, se podíváme jako 0,5,9, no není to úplně nejlepší, no ale jako dá se s tím pracovat, že jo. Plus aim time taky není úplně ideální, nicméně jako to dělo ve výsledku trefuje docela dobře, takže ono jako to dělo je velmi v pohodě. Ta mobilita už je trošku horší, to je ta slabší stránka tady toho tanku, což dává logicky smysl. Ten armor je tam docela dost solidní, takže prostě někde se to muselo ubrat, to dává smysl. Takže zde vidíme, že má maximálku 35, což není úplně moc, je to takový průměr. Nicméně na heavinu to není až tak špatný. Na to, že to je takhle opancerovaná heavina, jakože docela dost je, tak 35 maximálka špatná není a 12 soubání, no, takže to je taková nerelevantní statistika, ale máte i tu. Zde se můžete podívat ještě nějaký podrobnější statistiky, které tady nebudu vůbec zmiňovat, takže to se podívejte, to vám tady si můžete teď tak stopnout video a podívat se na to. Já už se přepnu zpátky do opery, protože vám ještě chci ukázat právě ten armor v té praxi. Vidíme tady ten armor. Ten armor je speciální v tom, že vy pokud máte půlku HPček a méně, tak se vám zapne taková speciální feature, jak bych to řekl, je to taková funkce, něco jako jak má LTčko, třeba spotovací mechaniku, tak tohle je mechanika, která má název dynamický pancíř, což jako ve zkratce znamená, že se vám ten armor pokud máte při poklesu 50% HPček a více,
tak se vám ten armor, vy tam máte space prostě různě jakoby na boku a ten armor se vám jakoby posune do těch míst a vyzbrojí nebo jako máte větší sílu nebo jako větší pancíř na těch místech, která jsou slabší, jak by to řekl nějak ve zkratce. Co si pak ukážeme, jak v replay, tak jsem si to nahrál, abyste přesně viděli, co se tam stane, když klesne vaše HPčka o polovinu méně, takže to si pak podíváme. Nicméně, podíváme se na ten armor v praxi. No, tak když se takhle podíváme, máte nějakých jako 7 stupňů gun depress, což není úplně špatný, je to takový průměr, takže dá se s tím nějak pracovat, nicméně úplně hladový tank to není. Nějaký 250 mm na upper plateu, což je docela slušný, ten vás toho moc neprobije, nějaký sedmičky možná s goldem, jako jo, mohli by, když takhle byste, no tak nějaký sedmičky s goldem vás tam probít mohly, osmičky určitě, nicméně pokud potkáte nějaký šestky a nějaký jako sedmičky, který nemají tak velkou penu, tak si nemyslím, že to je nějak problémový. Věž to docela tvrdá, máte tady ten armor představný na těch, u těch líček, takže tady se to moc probít nedá, zkrátka ta věž je docela pevná, dá se probít možná tady do těch plošek, tady vidíme, že má vedle toho představného pancíře, takže tam se to možná probít dá, pokud máte trošku větší pene. Tady máte vanu, která není úplně tvrdá, tam klasicky vana se dá probít, nicméně potom se vám vystuží tím, pokud vám to klesne ty HPčka o polovinu. Takže armor zepředu to takový jako nadprůměr bych řekl, docela v pohodě armor na té pohyblivosti, takže to odpovídá. Sidescrap s tím jde velmi dobře, protože máte ty boky fakt silný, máte tady ten přestavný pancíř, takže sidescrap s tím není problém, to je úplně bez problému. Musíte si dát samozřejmě pozor, abyste neukázali tu vanu, ale to tady v případě není problém. Ty pásy jsou docela silný, dokážu to hodně požrat a pokud vy tam máte už o těch půl HPček méně, tak zde máte i ten přestavný pancíř, který vám to hodně kryje, takže vy máte docela spolehlivý sidescrap. Takže toť k armoru, toť k tomu tančíku zatím a my se podíváme zpátky, my se přetneme zpátky do hry. Takže, ještě bych vám ukázal nějaké spotřební doplňky, zásoby, munici a vybavení, které jste mohli už z části vidět, ale představíme si to. Samozřejmě klasicky velký a malý opravy, plus Adro, tady asi není o ničem. Zásoby, dvě žrádla, velký a malý a vylepšený palivo na lepší pohyblivost, to si myslím, že je bez problému. Bez debat, co se týče munice, 20 APček, možná bych tam dal klidně i méně APček, tady je vozí first, dal bych tam víc goldu, protože ty jsou občas se hodějí, ale jako to je fakt na vás, to, ty munice tady máte hodně, jako myslím si, že tady vám nehrozí nějaký nedostatek munice. Co se týče toho vybavení, máme tady samozřejmě nabiják pro lepší reload, ta pena je dost dobrá, takže jako podpořit ten nabiják, ten reload, to DPM není špatná volba. Obranný systém, to si myslím, že taky lepší volba. Vylepšená optika, není důvod tam vozit maskovačku, takže docela jednoduše vám to takhle řeknu. Vylepšený pohon těla, abyste trošku snížili ten aim time. Vylepšený pancíř, abyste zlepšili ten armor, který už je tak dost dobrý, takže to určitě za mě správná volba. Samozřejmě tady boosta, abyste byli trošku pohyblivější. Tady to je trochu spekulativní, můžete vozit ještě ten vertikální stabilizátor na ten čas zaměření, aby byl ještě menší. Což si nemyslím, že je tak špatný, ale já bych preferoval ten stabík, protože si myslím, že ta, pardon, já bych preferoval tady to vyvážené dělo, protože ten rozptyl, ta disperze není úplně ideální, takže proto bych tady právě dal to vyvážené dělo, abyste vylepšili tu disperzi, abyste nemuseli tak dlouho prostě, abyste mohli zkusit nějaký snapshot a nemuseli byste tak dlouho doměřovat. Takže to nějakému základnímu vybavení, tady už máte samozřejmě nástroje a prvotřídní doplňky, to už je taková drobnost, takže to si tam můžete hodit, tak chcete už. Takže, pojď k tanku v garáži, já tady mám od First jeden replay, který jsme dneska zahrál dopoledne, takže ty vám ukážu, plus pak zahrajeme ještě jednu naživo komentovanou bitvu. Takže my se vrhneme na ten replay. Hráli jsme to na pouštních pískách, a to můžu tady trošku skipnu, máme klasicky sedmičkový a šestkový matchmaking, kde jsme byli na high tieru, mohli jsme si dovolit nějaký větší riskantní play, protože jako na tieru 7 tam to úplně jako nemá se nějak moc rotit. A teď trošku posunu ten začátek, kdy jsme se rozhodli s Firstem, že přejedeme tady tu levou heavy stranu, protože vidíme, že oni tam mají to AMX a pouze nějaký to všechny VK, takže to bychom měli bez problémů sundat. Nicméně oni samozřejmě nejeli, to znamená, že jsme si rozhodli, že to propušujeme. A jsem řekl Firstovi, ať tady vezme to zkratkou pod ten most, aby tady mohl hrát u toho mostu. A pojedu tam doleva za tím AMXem, ať to máme pošéfen ze všech těch úhlů na těch kolejích, abychom drželi tu lajnu. A nestalo se nám, že nám někdo najede jako na záda, to bylo hodně nepříjemné.
Škoda tyhle rány, to do té first, bohužel ta trefil do toho mostu, takže tady ta rána byla taková jako riskantní, to se úplně jako nedalo počítat, že to trefí. Tady first zkouší se podívat na to AMXO, tady ho trefí, vidíte, že to dělo není úplně špatný. Ve skutečnosti to dělo je fakt na papíře, může být takový průměrný, ale fakt ten handling není ve skutečnosti moc špatný. Já jsem s ním většinou spokojený, když jsem to hrál. Tady nádherný hečko toho Hellcata, kdy ho jim vlastně zapálil ještě, takže nádherný příklad toho, jak ty hečka jsou silný. Škoda tady tohle hečka, nicméně to AMXO stejně mělo tu vložku, to znamená, že by to hečko nedalo úplně za moc, ale i tak. First se tady snažil dát to hečko, takže určitě snaha byla dobrá. Nicméně tady další ránu, pěkný vykřičníček za 388. Nyní už mám nějaký 13 damage a prohráme 1-2. Nicméně jsme prakticky oba skoro full a máme těch HPček hodně, jsme na topu, takže ono, je ta bitva prakticky neznamená ještě nic, protože tu bitvu hlavně ovlivňujeme my a pokud si budeme držet HPčka hrát nějak solidně, tak to by to neměl být takový problém. Tady se first pokusím dopnout toho Flaryho, co si mi povedlo. Ta alfa je docela příjemná, ten reload taky, celkově to dělo, já si myslím, že většina německých děl jsou velmi příjemný na hraní. Německý děla si myslím, že jsou skoro nejpříjemnější na hraní z celé hry, ty děla jsou většinou obecně, jako to jako samozřejmě myslím, ale tady ty klasické 105 mm jsou velmi dobrý. Já ty děla mám fakt rád na všech týrech. Tady jsme s Firstem dopli tu to AMX, co dostal pěkný soustřel, takže to určitě dobrý neměl a tady dostaj First dopnu toho Vandala. Tady už vycítil možnost, že už samozřejmě potřeba pushnout a dopnout tady to VKčko, což mu bohužel vyzral teammate ten, tom BPčku. No a tady už další pěkná rána do té 43 a ten Black Prince si tady zřejmě hodně rozloží na to své DPMko. Ale Pierce tady si dát ještě ránu, má nějakých pěkných už 3300 damage, což je hodně pěkný na tier 7 a tady si tu ten killshot pojistí už. Ten vlastně dal to pro to žešku, takže neměl víc, mohl dát ještě damage. Nicméně tady už je můj rám teda, kdy tady First už tady nepotřebujeme nějakou práci. Ještě bych vám chtěl ukázat ten můj, já jsem vám tady nahrál krátký video, kdy vám ukážu, jak se ten armor vlastně jako, když vám klesne ty HPčka od polovinu, tak jak se vám ten armor jako vylepší, ten přestaný pancíř se vám posune. Takže já vám tady různě ukážu, mám to tady, teď vám to tady zapnu a můžete se dívat na ty animace. Já vám to trošku okomentuju, vidíte tady tu vanu, která byla odklopená, že ta vana se zaklopila. Ty boky tady měl ten přestaný pancíř vzadu, ten se posunul dopředu, tím pádem zakryl ten to přední kolečko, takže kdyby vás tady chtěl někdo trefit, tak to bude mnohem těžší. A tady to vám dovoluje jednu věc, to sice mnohem líp sidescrapovat a celkově vám to vystuží tu vanu a ty boky budou mnohem silnější, takže tohle je určitě dobrá věc. Plus, když se podíváme na tu věž, tak tady vidíme, že ten přestaný pancíř má u toho děla, u těch líček a teď se to posune trošku dozadu na ty líčka. Jo, on to tady měl kolem toho gunmantletu a když to kleslo tu polovinu, tak se mu ten přestaný pancíř se mu zajel trošku dál do té věže směrem v vozovkách a vylepšil se mu ty líčka, tím pádem tady je to těžší probít do těch líček, máte jim mnohem méně prostoru. Takže já vám to ukážu ještě jednou v celé animaci, nebudu vám to nějak stopovat. A můžete se na to podívat. Je to velmi pěkná animace, myslím, že z toho se VGčku povedlo a je to funkční, určitě to vám to pomůže, takže si nemyslím, že to je nějaký velký problém. Celkově ten tank to docela zlepší, ale není to něco, co by vás úplně vytrhlo, jo. Prostě zlepší vám ten pancíř, ale že by to z toho tanku dělalo až tak něco lepšího najednou, to se úplně říct nedá. Nicméně, tak vám teď ještě zahrajeme jednu naživo komentovanou bitvu s Firstem, takže já tady pozvu First a do chaty. Děkuji, mě tady pozval už, takže děkuji. A můžeme už tak nějak dát jednu bitvu. Hraju teď bohužel na kompu, protože to nemám nějak pošefený, že bych to hrával na tači, takže samozřejmě na kompu. A hrajeme v osmičkovém matchmakingu na Starblade, Pipimar Pyramidách, takže trošku nevýhodě jsme, nicméně to nám nějak nevadí, doufám, že se vám teď pokusím zahrát s Firstem co nejlepší bitvu, abyste viděli i nějak live, co ten tank, jak se ten tank dá využít. Já teď pojedu asi... Ano, Firste. Já jsem omylem zapnul ty mody. No tak to je jedno, si máme jednu bitvu modu, nevadí. V zásadě asi nevadí. Aspoň že... divákům ukážeme, jak tyhle ty mody probíhají, že... to si myslím, že nebude. Většina z diváků určitě neví, ale... Ne, si tam právě srandu, ale... Můžeme si praxi ukázat, jak ten tank jako funguje modu, no. Měli jste jednu pěknou se seriózní bitvu, takže já tady zkusím to LTčko nějak jako... Bohužel jsem to netrefil teda. Tak dám asi reload, nebo adro a zkusím ho tady
trošku nerfnout. Jsem ty hečka, jestli trefím, no tak asi ne. Ta je velmi příjemná, dá se to pěkně využít, bohužel mě tady trefilo něco jako ve vzduchu. Musím zabít tady tohle a to nestihnu. Tady začínám hitovat tu 4-9. Bohužel jsem to nestihl a zkusím dát killshot. Možná, bohužel no, tohle byla velmi smolná rána, to se nepovedlo. Zkusím tomu svérovi dát. To svéra. To svéra zkusím. Čekám až dropne. Pacha to VKčko jde vzadu. Dobrý, dopnu. VKčko zkusím se naúhlovat, to se mě probije, jestli mě spáně probije. Ono mě ani nebude zkoušet možná. Nicméně já bych potom ještě možná dal jednu bitvu na publiku a máme času dost, to by to video může mít. Jo. Jo, takže dáme ještě jednu bitvu na publiku, abychom ukázali divákům, jak to probíhá na publiku a aby byli, aby to měli komplet. Ale taky si nemyslím, že to je úplně od věci, ukážeme si bitvu modu, to není úplně špatný jako nápad. Asi. Tak a teď to právě, milem, teď právě vidíte, jak jsem zapnul ten přestalný pancíř, jak se mi posunul dopředu tím pádem. Už vidíte, že mě bouncnou, může to být klidně i tím, že ten pancíř mám prostě teďko diametrálně důležitě lepší, že jo. To zkusím poslat nějakého blinda, no nicméně já tam nevidím, takže to bez zatím keře má zajedu, protože nechci se nechat farmit úplně. No trošku nejlek PPG, no, bohužel to trošku dovka mě farmila teda. Zkusím to do sidescrapu, to bude mnohem těžší potom, já jsem ho neviděl přes ty keře, takže já mu takhle díknu, zkusím dát nějakou ránu, golden možná. Bohužel. Já jsem to mohl líp aimnout, nevadí, to se prostě stane. Ale jakmile jsem byl v tom sidescrapu, tak už to ani, ono to ani neskoušel, to už se jako střílet do mě možný, že mě prostě nemohl probít, těžko říct. A tamhle vidíme, že ještě ta T32, takže já si zkusím postavit do toho sidescrapu, nebo nějaký adro a zkusím. Vidíte, že to funguje. Ten sidescrap funguje výborně, právě si myslím, že mě pomohli ty ten přestaný pancíř, jak jsem posunul na ty líčka. Jo, on tě tam trefil, ne? On mě tam přesně mi tam trefil, je to vidět, takže tohle mi velmi pomohlo, takže v praxi jsme si ukázali, jak to vypadá, když vás někdo trefí do toho, potom se vám zlepší ty APčka. Já si teď zkusím škodovce namluvovat, už jsem nalepšen na ránu, protože si nemůžu dovolit nějaký jako velký pleje. Zpomínám, zkusím od něj něco baitnout, možná on tam jako bude čekat na mě možná. Ale teď vystřelil. Vystřelil a no, tak úplně nevidím, dobře přes to dělo. Zkusím mu dát ránu, bohužel. Ten handling je dobrý, ale ne až tak dobrý, abych sem trefil asi tohle, ono to občas prostě trefí, to občas ne. Říkám, teď zkusím dát ránu, teď crossuje. Vidíte, jsem dal docela pěkný i rohlík. 13 větší. Pěkná rána. Na ráno. Ono to má i krásnou, tenhle ten tank má i krásnou animaci po výstřelu, že vlastně se mu ty nahoře, ty dvě zátky, tak ty se mu hodí dozadu, když vystřelíte. Škoda tyhle rány, já tady radši zajedu, aby mě nedopnul tady náhodou. Dobrý, dostal ránu. Jak říkám, tam bych ještě jednu bytu na Pavlíku, to si myslím, že na ten čas máme jako, že by to mohlo být pohodě, takže ono. Asi v zásadě proč ne. Zkusíme tu škodovku vjet. No bo já radši tady zkusím přežít ještě ideálně. Bohužel jsem bouncnul, to byla velká chyba. No, jsem postavím do sidescrapu, ono oni nepuštěli možná na mě. Bohužel jo, tak možná jsem mrtvý. Dobrý, já jsem ho tak. Zkusím se takhle naulovat se. Myslím si, že by mě neprobil, pokud by to aimnul jako, musel by to jenom dobře, no. Já si myslím, že by mě neprobil. Minimálně jsem ho zdržel, protože on musel jako díl mířit, podle mě šlo nabito, takže minimálně aspoň takhle jsme toto. Teď tam hoď. First Republic, jo, tak. Dobrý. Pěkné. Tak, počkáme, než nás hodí do bitvy. Takže můžete si udělat nějaký obrázek na ten tank. Myslím si, že, jak říkám, ve směs to je docela pohodě tančík, ono se dá se to pohodě využít. Na těch sedmičkách to moc lidí nehraje, takže jako většinou možná i spousta nemá jako nevím vidět, kam vás probíjet, protože fakt to si myslím, že to nepotkávají mu často. Abych teď jel asi doprava, kam jinam, že jo? Trošku se bude nás tím pojede doprava, ta jsem doleva. Koukej na mě, no tak snad pojedu s náma. No, tak vidíme, zkusil spotit. Škodovka teda se rozhodla, že na mě bude jenom koukat, no, teď mi nevím, co dělá teda. To asi nebudeme nějak řešit, zkus tam to spotnout a já tam najedu tady k tomu baráčku, zkusím tam taky něco dát nějaký rány. Ten tak najede úplně rychle, ale jak říkám, jste docela robustní, takže ono jako ta polivost je uměrná tomu pancíři, takže ve vesmíce jako stále s tím problém nemám. Není to úplně rychlý, ne, že by mi ten tank se sedil úplně, protože já mám trošku radši pohyblivější tanky, ale jako dá se s tím úplně pohodě zahrát, protože zase ten pancíř prostě odpovídá pohyblivosti, jak už jsem již několikrát zmínil. Isuna vystřelená? Koukám. Jo, on už má docela hodně málo, už má ta Isuna. Musíme tady tu ránu zkusit trefit, no bohužel. To mi nevyšlo úplně. Nicméně já si postavím takhle do sidecrapu, zkusím, jestli mě probíhá ten type.
Doufám, že ne. Já bych tady počkal, co se bude dít. Uvidíme, jestli tam pík tady, tady něco. Ale AMX tady je, zkusím asi Hčko trefím, asi ne. Tady je normálně APčko. My tam se pušujou, takže tam pušujou, no. Já se hodím Adro, zkusím ještě zůstat tam chvilinku. Škoda tyhle rány, to je škoda. Já jsem poslední side scrapu, ale máme na zádech něco, jo. Toho typa možná. Musíme rychle vyřešit ty hry. Jo. OK, to je celá, to je hratelný, v pohodě. Mě střílej ze zádu, ale já tady dám tomu tomu. Jo, takhle. Takhle tak asi. Já se musím zajet. Tak si přejet nějak. Jo, přejedu si. Dobrý, vyřešeno. OK, vyřešeno, to je dobré. Dobře. Jo, leve tam je, aha. Leve, no, je tam leve. Já asi nebudu, ale nevidím. Já počkám, co tam tady předvedou, chytráci. Tohle rán, tady mě probil ani nevím kam, určitě. Víte, už jsem zapnul ten pancíř, tak já si zkusím takhle postavit a... Zkusím si takhle postavit, aby mě úplně neprobíjali. Vidíme se ta škodovka píky, zkusím tu nějakou... Sneak rán na něj. Bohužel, no, to dělo to úplně dovolu, tady ty rány, prostě to nevadí. Tak perfektně to dělal, není na to, že to máte 300 stealth na tier 7, není špatný, takže ono jako musíte počítat s tím, že to nebude přesně jako určitě ten levé například, že jo, který ho tady máme, takže ono. Já tady možná tím musím pomoct tím levem, co asi. Dobrý, jeho ufarmím. Jo, dobrý, farmíš ho. Je tady se mnou škodovka, takže pohodě. Ten tank je fakt nepohyblivý, ono prostě fakt vám trvá, než si třeba přes jako přejedete někam, jo, není to úplně nejrychlejší. OK, tady je ruk, ano, laky rána, nicméně vidíme, zkusíme ten armor v praxi ještě nějak testovat. Tady zkusíme zajízdy něco, bohužel špatně jim to. A ten já ho zkusím, nechal bys mi ten kill, jenom bych jako... Můžu. Měl jako to. Zkusím najít zprava možná. Mu dám ránu ještě, stěnu. A já ho zkusím zabít. Taky nic, tak jsem ho nedělal. Nice. Takže v zásadě není úplně nějaká pěkná bitva, ale ukázali jsme si ten armor nějak 1000 damage, to je prostě málo, ale jako jsem tam nějaký ty rány, jsem tam špatně trefil, nějaký ty rány tam prostě byly kvůli tomu dělu, že jsem netrefil, že jako ten tank se hraje většinou hraje jako na close, tam to dělo funguje prostě líp, jako a nějaký ten side scrap, nějaký ty přestřelování přímo jakoby face to face, skoro, tak tam ten tank je výborný, tam si myslím, že by fungoval velmi dobře. Já bych to asi jako ukončil, protože jako pohodě měl si pěknou bitu, takže First tady měl pěknou bitu, takže tady gratuluju Firstovi a... Děkuji. Pokud jako je to všechno, ode mě to bude asi všechno, takže my vám děkujeme a těšíme se na vás někdy příště, tak jo, mějte se hezky, ahoj. Tak jo, ahoj.